Operátor výroby fotoobrazů. Zní to divně, ale vypadá to na první pohled docela lákavě. Ahoj, je zamyšlený, Aleši. Je zamyšlený. Ahoj, Aldo. Ahoj, já děkuju. Lákavě to vypadá, ale je to docela fuška. Možná uslyšíte cvakání. Za chvilku se na to cvakání podíváme, co to za cvakání je. Je s námi také Renata Máslová, vedoucí výroby. Dobrý den. Ano, dobrý den. A my řešíme fotoobrazy. Tak z této malé fotografie vyrábíme velký fotoobraz. Ano. Tak máme za sebou. Už máme za sebou tisk i řezák. A teď budeme vlastně napínat na ten klínový rám. Toho se nejvíc bojím, protože to už je trošičku... Ona je to fuška, jak ano. Jste to správně řekl. Takže Aleši, brýle. Ano. Ze sluchátek si můžete vybrat. Tak tyhle by budou víc slušet asi, ano, ne? Ano, červená. Já ji se barva slyším. Fotolab. Co jste říkala? Barva fotolab. Ano, děkuju. Tady máme to plátno. Ano, ano. Já fakt neslyším nic. 4 cm rám, ano. Který se používá na tento typ obrazu. A my už máme vycentrováno. Vy už máte vycentrováno, z jedné strany přichyceno. Ano. A za chvilku budeme dělat. Ano, a vy už na tomto stroji, kterým se říká Stretchmaster, budete vypínat. Ano, budeme vypínat. Jo, tak musím si to ještě trošičku posunout. To víte, učím se to teprve, že ano? Tak. Tak, výborně. Teď, tvrdě přirazit. Teď to musím tvrdě přirazit. Pevně utisknout. Je to? Tak, je to? Výborně. Drží ano. To, ano. Dělám to dobře. Přiklopy. Jen mi říkejte. Přiklopy. Jsem tady nováček, přece jenom, že ano? Přiklopy. Přiklopit. Ano. Snad to mám dobře. Horní páčku. Tady už jste přiklopila, vy jste mi pomohla. Ano, ano, já jsem vám pomohla. A teď to? A teď to vlastně utěsníme. Utěsníme. A tímto to vytáhneme. Jo. Čili jsme vlastně jakoby nahradili tu lidskou sílu. Tady mi to trošku nevyšlo, se přiznám. Máme nevyšlo. Tady, můžeme požádat o pomoc ano, profíka, to je odbornice, který profík. To dělá každý den. A mi to trošku narovná. Ty moje ruce, no. Tak. Ano? Výborně. No jo, to je vidět, prostě ty zkušené ruce. Ono se to nezdá, je to ruční práce prostě, jo. A teď pistoli. A teď si to krásně člověk... Pojistku odblokovat. Ano, ano, mám pojistku. A pozor, mířit tam, kam... A střílem, jo. Má, ano. Možná jste viděli někdy kolegyně, jak to dělají výborně. Rychle. Já se to ještě trošku učím. Tak, teď zase vyfoukneme. Zase, ano. Ano. Výborně. Přidržíme to plátno, ano, odděláme. Odděláme, výborně. Tak teď jsem to utáhl hodně. Bo kolegyně, že by mi to dotáhla. Tak. Tak a teď půjde na důležitou věc. Teď to máme vypnuté krásně, ano. Že ano. A teď... Ohnout správně. Tak a koukejte, a teď už bude střílečka, jo? No, no. I toto jsme mohli udělat na Stretchmasteru, ale dobře, Aleši, vedete si dobře. Taky jo. Ano. No, není to úplně vončo, ale snaha je. Tak, takhle nějak pomaličku budeme finišovat, až to celé obiju. No, zatím mám se co učit ještě. Vracíme slovo do studia.